26. prosince 2019. Vítám tě, energie novoluní a IMX 4 v mém těle, srdci, duši a duchu a v mém prostředí. Nechávám tě vstupovat do každé mojí buňky, do mého hmotného srdce, energetického srdce, duševního i duchovního srdce. S tebou dnes hojím rány 26 nám umožňuje vstoupit do svého nitra a proměňovat ho energií dvojky, luny, země, jako když hnětete těsto. Šestka nám umožňuje práci s tělem, s rodinou, láskou a sexualitou. Dnes stavíme svoje čtyři pilíře života na nových základech a stoupáme v našem životě výš. S novou moudrostí a porozuměním můžeme přehodit výhybku na trati, po které jsme jezdili doteď. Dnes začíná 20-denní cyklus osobní proměny na téma pilířů života. Na čem stojí můj život? O co se opírám? Na jednom pilíři jsme velmi nestabilní a padáme. I na dvou pilířích je to velmi obtížné. Trojnožka je stabilní, ale základna, která má čtyři pilíře, je pevná a vydrží i nepřízeň osudu. Nepřízeň osudu je tu proto, aby nás motivovala a umožnila nám změnit směr své cesty. Moudrý I Ching, taoismus, už přes 800 let před naším letopočtem vznikl, říká: moudrý generál změní směr svého tažení, když by ztráty byly příliš velké. Moudrý generál přijme logické argumenty a může uhnout, couvnout nebo vykročit jinam. To poslední je už můj vlastní dodatek.